ošukám tě. Promiňte, to byl jenom nadlidský prd od Kristiana Nose. Takže jde se na akci, kamoši. Dobrý den, tady FS a už dneska nenasedne. Ty hajzle. Běž do prdeli. Internetu. Trošku mu dneska šibe na drogách. Pomoc. Tak jdeme na ty NCZ. Napiš tam TNCZ. Ty jeden debile, co to děláš? On neumí psát. Kurva. Ahoj ze světa. Ano. Kurňa, to trošku trvá. Pozor, nějaký opěšák. Pomoc. To není možné. Dneska to odpustila. Demonstrace, já jsem z Babyboxu, ne. Kdo to překousal? No já, Medvídek, já jsem dneska to moderuje Medvídek a trošku smrdím. To mě fakt číbe, Méďo. Méďo, to mě fakt číbe. Běž do píče. Ty jeden, ty dlace. To mi nadáváš, ty Méďo. Pozor, on je dneska nad vlivem drog. Kurva. Pozor, on to tu rozmátě. Co ti ještě? Chtěl dneska sparovat s Láďou. Jsou to hajtlíci. Jo, přesně tak. Filip ničí naší zemi. A ten si na ní poskakuje. Pozor, on to chce rozmlátit. FBI, volejte FBI. Tak co máš ty? Ty jeden. Au. FBI. A teďkom zprávy ze světa. Vidíš? Pomoc, já jsem Petra Jedemova. Co to je? Zelí. Teď jsem právě pod autem Toyota. Supra, sportovní auto. Pomoc. Zelí. Napadá mě zelí. To je zelené. Zelí. Díky, Zubulka, netoč sebe. Čeka pána. Co, ty máš porod nebo co? Já se vidím. Je světlo. Proč mám v očích mobil? Ahoj. Teď jde vyvenčit Filipka a Zora. Pojď, pejsku. Pojď, pejsku. Pojď, pejsku. Pojď. Dělej, pejsku. Nežer. Pozor, je tu moc kyslaných. Pozor, teď je to v Česku a už ten pejsek boj zničil. Začneš blbot. Cože? Pomoc! Teď je tu velká tma. My se hodně bojíme s Filipem. Pomoc, on mě tma. Něco tu jde! Házej! Když tak házej mini na to. Co to je? Na to není něco zeleného. Něco chodíš ti kabely. Ups. Nenapad
obědu. Dobré. OK. Už je noc. Zapomněl jsem vám říct, kterého je dneska, dívejte. Musím to jenom trošku přetočit. Ještě trošku víc. Ne, dneska středu není. Dneska je úterý, dělej palíčku. Tak. Dneska je 21.8. Říká to i paní zásuvka. Ano, jdeme se podívat, kolik je hodin. Hej, ty kobzilo, ty kobziku. Co tu je? Je 15:28. A další zprávy. Létající sanitka. Mezitím. Další, prosím vám, Rušení klidu. Domácí hi-fi se stává. Ten Google se už zbláznil. Ty hajzle, ty ho chceš zničit, jo? Tady dostaneš pár facek. Ty hajzle, ty skopnu do mobilu. Ty skopnu do kamery. Čekej, jak dlouho natáčíme? Podívejte se tam, jak dlouho natáčíme. Dobře, počkej, a kde to mám vidět? Aha, 6 minut. Promiňte, jenom 6 minut. Naše zprávy trvají 11 minut. Ještě vám tahle opička zapomněla říct? Co teď hraje? Dívejte, hrajeme Vybišu. Vybiju ho? Kdo si trefne ano? Tak dobře. Vedle. Hrajeme vybíjenou. Dobrá vybíjenou. On mě chtěl zničit. Kde ten míč odletěl? Hej, nech to! Mámo, dívejte na tohle. Hej, kulky jsem mu vylibil. Ty hajzle. Kytka se musí vodou zalít každou hodinu. Už tak něco tady uvíc. Ta kytka. Hej, help. Už tak přestaň ještě natáčet. Já jsem se vás... Pomoc. Přestaň natáčet. Pomoc. Pomoc. On mě drží. On má sílu. Jakože půjdeš dovnitř a ty se sekneš v tom. On mě chce zabít. Už jak zasekřel se v tom mužským rámu. Kurňa, jejte teď, udělám parkour, freestyle. Oh no. Nic nevidím. Cesta, dlouhá cesta. Vyskakovací okénko. On mi drží nové tričko z New Yorku. Ty hajzlíčku. Teď. Spí, miminko, spí. Miminko, ty rozbiješ raid na komáry. Pak nás budou mučit komáři. Miminko, spí. Pozor na kytečku. Hej, ty hajzlíčku. On natáčí sexy baby. Tahle opička by měla dostat na vyučenou. Ale žádné míče. Modrá barva. To auto chci. Stopte, ten hajzl. Jo, teď to po tobě plivnu. Dějte, plivnu. A kurňa. Kristian s týmem přenosu brečí. Lezí má obří slina. Co kdyby jsme začali tančit? Ty vrtu. Kurva. Filipku, chceš dostat ráno? Jo. Rozbil jsem sklo na sklenáře. Ty hajzle, ty mi chceš ničit modely? Tank jede na nástup. Letající tank. Díček. Nebudeš pistol. Filipku, za to je maminka. A míče nesmí držet v knížkách. Teď tě potrestám. Neutíkej, je to pinec. Uklid si to. Ty jsi byl jako pejsek, jo? Pink. Uklid to, Filipku, a rychle. Já se tě čurám. Tak se počurej. Co se stalo? Dobrý den, teď budeme rozsekávat míčky. Budeme rozsekávat. V tomhle míčku je korková hlava od Kristiána. Tahle korková hlava bude zničena. Pomocí mé si... Ne, to ne. Ty už jdeš, Filipe? Do mě? Yes, musím se ještě... Kurník. Měli bychom se už rozloučit. No, skvěle. Tak ty už jdeš, Filipe. Musím tě zabít. Přestaň, to bolí. To taky bolí. Už jsem mrtvý. Ale fakt, už jsem dostala jistá, baby. Dobré, už by mohli jít pryč. Běž pryč. Ty jsi tak... Já jsem Matrix.
Já jsem velký. Filipe, už odsud vypadni. My tu nemáme žádnou mrazárnu. Běž do mrazáku. Běž do A kde mrazáku. je? Ukáž mi to, ha? Hej, vem si ten svůj lovecký mobil, nebo co to je. Když Martin Jack říkal, že je pěknější Do mrazárny, jo. než mrazárna. Dobré, už jsi zmražený, teď běž na pohřeb. Běž na pohřeb. A kde je? Dívej na ty kramy, co jsi tu ještě nechal, takže oživní a vem si je a běž. Odsud pryč. Musíš odsud jít pryč. Čau. Hej, už to zastav, Laďo. Takže teď se vám rozloučí Kristián. Aha, já už jsem zase mrtvej. No dělej. Rozluč se. Ty! Nech toho, neřvi. Takže nashledanou. Jsi mrtvej. Dívej, teď to olížu. Dobré, takže řekni nashledanou, pejsku. Trošku mu šíbe. Takže já vám řeknu, snad to bylo pěkné video, nebo asi ne. To je jedno. Ať máme sledovanost milion za milion. Nebo vás zabil. Zabil. Takže teď se dívejte, jak Filip dělá. Takže provlečeme úzdu, budu v New Yorku, drak ho rozbije a pak jsme na nádraží. Dobrou. Blblou. Čauky, máš s sebou ten pohřební lovič? Mobil? Čau. Čau. Dobrý den, policie. Ty máš mojeho Bena. Bena, běžte do hajzlu. To je blbec. Proč neříká své komentáře? Hele, já mám komentář. Běžte s tím otáčením do hajzlu. To neznamená, když tu nemám ochranku, tak tě nemůžu zabít. Vypadni s tím. Ty vole, já jsem dal pecku i s rukou. Dívejte, já střílím. Ping, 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 ping. Hej, řekni to, co máš. Řekni to, co máš. To je debil. Řeknu to vám sám. Dívejte, já mít nohu jak perna. Jak perna. A dívejte, tahle noha skončí v pernohubě. Teď v dnešním světě musíte být ohleduplní. Nebo smrt. Existuje vrtulníky. Haha. Jo, dobře,